Vítejte v prostorách Štěrbovy vily zde na přehradě Les Království u dvora Králové nad Labem. V tomto malebném prostoru se koná již druhý ročník kulturního leta, v jehož rámci zde dnes vystoupí světový hudebník Lázo Déci. Štěrbova vila byla postavena v bezprostřední blízkosti nejkrásnější údolní přehrady v České republice. Jejími staviteli byli bratři František a Emil Štěrbovi, kteří jako stavbyvedoucí řídili v letech 1910 až 1919 výstavbu tohoto vodního díla, které ve své době bylo největším vodním dílem v celé rakouskou-uherské monarchii. Štěrbova vila je vila s příběhem, což mimo jiné dokazuje i dopis vnuka stavitele Emila Štěrby, který má zájem se s námi podělit o své zážitky. Těšíme se na jeho návštěvu. Štěrbova vila nabízí nejen krásné prostředí blízkého technického díla přehrady Les Království, ale i příjemné zahradní posezení s venkovním grillem, barem a udírnou. K dispozici jsou i dětská hřiště a celá zahrada o výměře více jak 3000 metrů čtverečních. V rámci kulturního léta zde máme přírodní amfiteátr a velké zastřešené pódium pro různé interprety. K dispozici je i ubytování přímo v prostorách Štěrbovy vily. Stovky účastníků koncertu Láca Déčiho si pochvalovali skvělou atmosféru, vynikající jazzovou hudbu, slunečné počasí, a tak se můžete těšit na další akce zde v rámci kulturního leta na Štěrbově vile. Ze zajímavosti Štěrbovy vily mohu nabídnout tesaný nápis z roku 1874 s textem Výlet Sokola Královodvorského. Rovněž pak do pískovcového bloku tesanou kartuš z roku 1879. Obojí pochází z původního tešnovského mlýna, který byl v rámci výstavby přehrady rozebrán a přesunut před naplněním nádrže na své nové místo. Z těchto krásných pískovcových bloků si následně bratři Štěrbovi postavili tuto krásnou vilu, která byla nedávno novým majitelem citlivě opravena a zpřístupněna veřejnosti.